Zdravím dámy a pánové a vítám všechny nadšence do motorsportu a Formule 1 zvláště na mém kanálu u dalšího videa z F1 2020. Kromě kariéry za Škoda F1 tým, kterou můžete sledovat pravidelně ve středu a v neděli vždy v 10 hodin, kdy vychází každý nový díl, jste si už pomaličku zvykli, že jednou za čas vydám nějaké video mimo tu kariéru, něco trošičku jiného. No a rozjel jsem takovou, řekněme, minisérii s pracovním názvem From Zero to Hero. Tady taková výzva, kdy se snažíme z posledního místa prodrat kupředu. A rozhodl jsem se, že nyní to spojíme právě s tímto kontroverzním růžovým vozem Racing Pointu RP20. A spojíme to také s návratem Checa Pereze zpět do Formule 1 po jeho vynucené krátké pauze díky tomu, že bohužel byl nakažen virem COVID a musel si dát pauzu, měl by být v pořádku a na 99,9% by se měl vrátit v následující velké ceně ve velké ceně Španělska zpět do tohoto monopostu. V době, kdy vy sledujete tohle video, už je to možná jisté, zdali pojede nebo nepojede, v tu chvíli, kdy já natáčím, je na 99% jisté, že by se měl vrátit a tak uvidíme, jak by se mu dařilo, kdyby s tímto Racing Pointem startoval z posledního místa a uvidíme, kam až se nám podaří prokousat nahoru. Jenom ještě v rychlosti tedy, Racing Point stále je předmětem vyšetřování a odvolání a soudních tahanic, protože pokud sledujete F1, víte, že tenhle vůz se dost výrazně podobá vozu Mercedesu z loňské sezóny a nebudu zabíhat do nějakých extrémních detailů ohledně kopírování a co si o tom myslím, jestli ano, ne. Každopádně konkrétně jde o nějaké specifické součástky, kdy na ně ostatní týmy podali protest a řeší se to soudně, jestli to bylo legální, nebylo to legální. Byly jim odečteny nějaké body, ti se odvolávají, bude to telenovela, potáhne se to dlouho. A já teda pro asi možná dobro sportu doufám, že to nedopadne nějak hůře a že nebudou muset úplně skončit a nebudou nějak diskvalifikováni z F1. A myslím si, že nic až tak zásadně špatného se neodehrálo. Myslím, že jsme viděli i horší věci v F1, ale každopádně o tomto video není, dámy a pánové. Nebudeme to dále zdržovat, Sergio Perez a tahle růžovka Racing Point RP20 a vrhneme se na velkou cenu Španělska, Checo se pokusí z poslední příčky vyšplhat co nejvýše. It's race day here at the Circuit de Barcelona, Catalunya, a track that's certainly seen its fair share of electrifying races over the past years. And there are no doubts that today's race will be just as brilliant. It's a sellout crowd of 140,000 here today as we await lights out for the 730-meter sprint down to turn one of this 2.9-mile racetrack. Overtaking is challenging through these 16 corners, but there's still a lot of high-speed excitement to be found, including the flat-out turn 3 and the terrifying blind right of turn 9. Tak dámy a pánové, snad jste připraveni. Pokud jste sledovali mou kariéru, tak se Škodovkou se nám tady moc nedařilo, závod nedopadl úplně nejlépe. Tak uvidíme, co s tímto růžovým Mercedesem, jak se jim v této sezóně přezdívá za jejich tady nelibosti a pro transparentnost tady uvádím, že normálně tady kariéru jezdím na 98 obtížnost teďka, ale tady jsem snížil o 5 bodíků na 93, to proto, protože Racing Point je ve skutečnosti rychlejší než je ve hře. Ve hře je ta výkonnost stále stará, neopačovaná z té minulé sezóny. Čili abychom to trošičku přiblížili více realitě, tak ten Racing Point, aby byl rychlejší, tak jediná možnost, jak to pro mě udělat, je trošičku snížit tu obtížnost oproti tomu, na co jsem zvyklý. Tady už sledujete, jak budou jezdci startovat do tohoto závodu. Lance Stroll na 11. pozici. No a před sebou budu mít nejblíže tyto překážky. Williams, Latifiho a Russella. A doufejme, že se před ně dostaneme co nejrychleji.
Jdeme na tady 20% délku závodu, tak jako u toho prvního dílu s Lewisem Hamiltonem. No a strategie... Pojďme si to prohodit, dámy a pánové, pojďme si to prohodit. Pojďme začít na žluté sadě. A na druhý stint si dát červenou. Otázka, jak moc chceme tu žlutou ždímat a kolik potom ta červená vydrží. Já si myslím, že to můžeme nepřehánět s tou žlutou. Přece jenom nejedeme na takovou porci kol a myslím, že ta červená to potom zvládne. Kolem toho 9., 10. kola bychom mohli zajet. Rozhodneme se potom samozřejmě během jízdy, jak to bude vypadat. Ale teď už to nezdržujeme. To bychom měli. No a... Palivo 19 kol, myslím, že stačí, více dávat nebudu, méně také ne. A pojďme vzhůru do boje. Bohatá směs paliva a overtake režim. Červená světla nám svítí a my jsme připraveni vyrazit do závodu, je to tak. Velká cena Španělska na okruhu Barceloně právě odstartovala. Na těch žlutých pneumatikách ten start nebyl úplně ideální. Já se tady pokusím dostat kolem Latifiho na vnějšek té zatáčky, což by bylo lepší potom. Opatrně, tam někdo vletěl, to byl George Russell, který tam získal hromadu pozic. Neuvěřitelný talent. Už bych měl vypnout ten overtake režim, tady to nepomůže. Tahle zatáčce, tam by mě to mohlo spíše rozhodit. No a tady útok na jednu z Alfa Romeo, kde mě Giovinazzi sráží mimo trať. Ale bylo to tam přece jenom trošku ambiciozní, trošku naivní z mé strany. Přesto myslím, že máme pod sebou solidní vůz, který by nám měl v úvodních kolech zvládat to tempo i na těch žlutých pneumatikách. Tady trošku riskantní útok do velice nebezpečné sekce, kterou upřímně nesnáším. A strašně těžko se to tam projíždí. A tady už si musíme pomoct. Bohatou směsí paliva, overtake režimem a tady je George Russell, který skvěle odstartoval, ale na vnitřek se kolem něj snad dostanu. Tady další problematická sekce, velice náročná technická sekce. Před námi Haas Romaina Grosjeana, který nám určitě pozici jen tak snadno zdarma nepředá. Drobná korekce. Málem jsme se rozsekali. Vyždímal jsem baterii v tomto kole na maximum, ale už opět můžeme používat. Měli bychom pro tuto rovinku, protože nemáme DRS, zkusit využít alespoň těch podpůrných směsí. A tady Grosjean probrzdil a já mu tady tím pádem v pohodě pošlu ten útok. A díky. Už se ozývají z boxu. 14. místo. Odstartovali jsme, myslím, velice dobře. A hlavně máme obrácenou strategii a v tom závěrečném stintu bychom měli mít tu měkčí čerstvou sadu vůči ostatním a to by mohla být výhoda potom. Čili důležité je přežít ten první stint bez nějaké výraznější ztráty. A uvidíme. Cíl je dostat se na body. A to věřím, že se nám snad podaří, když do toho dáme úplně všechno. Pérez je bourák a vele zkušený matador. Jde se na 17 kol tedy. A potím se jako prase mimochodem. Což trošku věrně simuluje to teplo, které zažívají ti jezdci během závodu ve svých vozech. Takže je i tady momentálně v den, kdy natáčím, absolutní parno. Totální peklo. Daniel Kvyat před námi a jeho týmový kolega, jsou tady obě Alfa Tauri před námi. Teďka tam vznikla trošku mezírka, já si musím pomoct, kde mohu baterii, abych se dostal do DRS dosahu. Hlavně by bylo ideální, kdyby spolu Gasly s Kvyatem bojovali. Grosjean stále na té hranici toho DRSka, takže musím dávat pozor. Tady jsem to trochu nezvládl, ale nevadí. DRSko bych stále ještě mohl mít. Ano, už nám nabíhá.
opatrně, jde na tom výjezdu, to dokáže s tím vozem neskutečně škubnout a můžete se dostat do pořádného maléru, až do maléru fatálního. No jsem zvědav, jestli tady Čeko skutečně pojede nebo ne. Přece jenom já tu celou situaci upřímně úplně nechápu. Jakože on se má za ty cca 2 týdny, co se nakazil, se má jakoby uzdravit, takže ten covid mít nebude a bude moci normálně se tam pohybovat v padoku a závodit. To se mi moc nezdá, když lidi tam tu nemoc mají, kdo ví jak dlouho, než se z toho úplně dostanou. Těžko říct. Každopádně asi vědí, co dělají. A my mu budeme přát uzdravení, aby samozřejmě nikdo z jeho rodiny nebo kdokoliv jiný neměl pokud možno žádné problémy. Ale teď se soustředíme zpět na závod, protože tady tropím chybičku. Ale jsem za Danielem Kvyatem. Tady také musíte být velice opatrní, tady jsem to nemohl projet ideálně, protože kdybych už ten vůz chtěl skorigovat úplně, tak se tam roztočím a rozsekám se, čili jsem to tam projel tak, že jsem ztratil. Drobné probrždění, ale nevadí, tyhle pneumatiky jsou od toho, abych je sežvíkal. A jsme za Kvyatem, za Gaslym, ten tady projel velice špatně, se mi zdálo tu zatáčku a pomohlo mi to se za něj dotáhnout a to by mohlo snad být i na nějaký útok. On bude mít sice asi DRS-ko také, ale ten můj výjezd nebyl ideální. Pojďme si přesto pomoci vším, co máme. Aktivoval jsem ten ERS režim trošku rychleji, než by bylo zdrávo. A jak vidíte, Kvyat má také DRS-ko a nedáří se nám tady a být dostatečně rychlý, abychom se dostali vpřed. Gasly mu teď pomáhá jakožto týmový kolega velice vydatně. Je tam také i Lance Stroll, tedy můj týmový kolega. Mohl by trošku zbrzdit a zaseknout tam Gaslyho i Kvyata. Brzy budou první pitstopy, kdy jestli přezujou na tu žlutou sadu. A já musím zvážit, kdy se vydat do boxu. Musíme se také podívat, jak jsme na tom. Máme to naplánováno kolem 9. kola. Tyhle žluté vydrží dost. Otázka je, které kolo přesně zvolit na přezutí, tak abychom využili co nejvíce té červené sady. Ono samozřejmě nejlépe by se to dělalo tak, že bych nasadil tu červenou na start a jel s ní tak dlouho, dokud ji nevyždímám. A dokud nebude podávat ten úplně maximální výkon. Jenomže právě zase v těch závěrečných fázích závodu je lepší mít měkčí sadu, takže když tu možnost máme, určitě jsem to zkusil. Boxy ale zatím stále prázdné. My jsme v 6. kole a budeme se pomaličku blížit do poloviny závodu. Já tady dotírám na Kvyata, ale ten se zatím stále drží. Že by tady... Ne. To se Kvyat ještě pohlídá. Tady se dá také při troše štěstí útočit, ale nevyšel mi ten výjezd, tam ten grip prostě není úplně ideální na té žluté sadě. Alfa Tauri drží solidně, začíná se tam tvořit docela skulina vepředu, což není úplně ideální, ale před námi je celkem velký vláček, takže to je dobrý. Tady nemá smysl asi ani tu bohatost paliva a to ERS-ko ždímat. Kontakt tady. Nechám Kvyata jet, protože tady jsem to přehnal, to jsem nečekal, trošku jsem to neubrzdil a ťukl jsem tam lehce do něj. To by bylo prasácké předjetí. Já věřím, že si to vybojujem čistěji někde. A věřím, že už také uvidíme první pitstopy a už je to tady. Gasly první z dvojice Alfa Tauri tady míří do boxu a není tam sám. My teď potřebujeme svištět co nejrychleji. Oni se tam můžou teďka zaseknout někde v provozu, ti co vyjedou z boxu, tady Kvyat dobře si hlídá defenzivně tu lineu. A teďka mě na těch opotřebovaných pneumatikách bude ale asi brzdit a nebude mít teď ale DRS-ko, takže teďka bych toho měl využít. Tady to bylo ale trošku nedotáčivé.
Poskočili jsme na 8. příčku. 10 kol do cíle. Což ho top neustále drží, ale červené jsou prostě lepší. A měli bychom na ně brzy přejít, měli bychom na ně brzy přejít. No a věřím, že teďka zmizí do boxu i Kvyat. A ostatní. Já bych měl mít před sebou celkem volnou dráhu. Což samozřejmě bude znamenat, že nebudu mít DRS-ko, ale zase se mi tam nikdo nebude motat a mohl bych zajíždět takové nějaké konstantní časy. Tak, ještě budu mít DRS-ko od Kvyata pro tuto rovinku. Boxek také Stroll, já jsem bez baterie, vyždímal jsem všechno, co se dalo a dostávám se do čela závodu, jsme na první pozici. A teď otázka, tady jsem to celé zastral. Kdy je do těch boxů, jak jsou na tom ty pneumatiky, 22%, 26% ta přední po 8 kolech, no kdybych teď jel do boxu 9 kol by, jo, to bychom na té červené zvládli, já si myslím, že pojedeme do boxu. Probrzdil jsem, teď už je to jedno, stejně to se žvíkáme, pojďme zajet do boxu v tomto kole. Bude to možná v tom posledním kole trošku natěsno. Za mnou už je Lewis Hamilton, který má pit stop za sebou a přesto bude chtít jít před. Ale s ním teď určitě nechci bojovat, takže asi bude lepší, když právě zmizím do boxu, než abych s ním nějak ztrácel čas. Dám teďka chyby, ty pneumatiky, když nejsou moc opotřebované, tak mi už nějak moc nedrží. Pojďme se trefit do toho boxového vjezdu. Tady to občas není úplně sranda, no uvidíme, jestli se dostaneme tím overcutem před ten vláček nebo za ten vláček, každopádně typuju spíše asi za ten vláček, ale budeme na čerstvější měkčí sadě. Šup, ale hoši, rychle, to je pomalé, to je zatraceně pomalý pitstop, ožralý jste nebo co? 3 vteřiny! Tak to samozřejmě budeme až za tím vláčkem a budeme přesně tam, kde jsme byli. Možná Kvyat to nezvládne do té zatáčky, měli bychom se o to postarat, že to nezvládne. No a teďka musíme svištět kupředu, měli bychom být tady jedni z mála na té červené sadě, tak uvidíme, co teď ten Racing Point dokáže vyprodukovat za výkon za těchto podmínek. Před námi opravdu obrovský vláček a ještě dost kol, čili naděje na velice dobrý výsledek. Při Perezově návratu, tady málem opět smyk. Tady tahle zatačka mi dělá každoročně neskutečné problémy, opravdu klobouk dolů před těmi, kteří to tam fouknou v podstatě na plný plyn, to snad ani nejde, nevím. Když myslím, že už jsem něco takového viděl na netu. Strašně náročná zatačka, tady Gasly v problémech. Tady mi to bude samozřejmě sedět lépe s těma červenýma. Potřebuju se přes ní rychle dostat, že teďka mě bude výrazně brzdit. Pojďme si pomoct vším a máme tu žluté vlajky, někdo nám končí. V největší pravděpodobností, nebo došlo k nějaké kolizi, těžko říct. Dostávám se před Gaslyho. Vypínám palivo i baterii. No a před námi Lance Stroll. Taktéž na středně tvrdé sadě a je to Daniel Kvyat, který tady byl za mnou, takže to mi nijak nepomůže, bohužel. No a teď první fialový sektor, což se dalo čekat teďka na té čerstvé měkké sadě, kterou nemá asi nikdo, mám takový pocit. I s červenýma, i s ubývajícím palivem. I když jsou čerstvé, tak tady prostě to na plný plyn buď není,
Nebo bych musel nějak výrazněji poupravit nastavení, anebo si někde koupit větší koule, jak se říká. Strom před námi, okon před námi, to už jsou body, to už jsou body, já to jsem říkal, že by byl určitě úspěch. Budeme mít DRS-ko, máme palivo, máme baterii. Pozor, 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 tady ještě stále bude ostavený někde Daniel Kvaterne přímo na cílové rovince. No a tady mi palivo ani bohatá se ani DRS-ko nepomůže. Lance Stroll mi odpustí. V Racing Pointu jsou na tohle zvyklí. Z doby Okona a Pereze, kteří si to tam dávali v každém závodě hodně agresivně a došlo k mnoha kolizím mezi nimi. Takže tady tenhle dobrý drobný dotek při mém pokusu o předjetí, no zkusit jsem to musel. Že teďka se tady před ní nemám jak dostat a teďka mi tady bude brzdit. A zbývá nám 6 kol do cíla, my potřebujeme dostihnout tu skupinku, která tam je před námi. Tak uvidíme. Křídlo sklopeno. Opohoho! Tak to bude i tentokrát dost, tady udělal Perez takovou kulišáru, teda Perez Stroll takovou kulišáru tam už v podstatě v brzdné zóně, tam škubl s tím volantem a pořádně mě tam vycukal. Tohle se řešilo i po velké ceně Velké Británie na Silverstoneu, nebo velká cena výročí 70 let. Ne, to byla myslím právě ta první, takže velká cena Velké Británie, kdy tam Grosjean vycukal, myslím, Sainze a Ricarda. A dost se jim to nelíbilo, stěžovali si. Dotahujeme Estebana Okona, který je v takové pozici, že nebude mít DRS-ko, což je parádní. A mohli bychom se dostat na body. To možná bude naše maximum, bude záležet asi na tom, jak ta skupinka před námi tam bude spolu nebo nebude spolu bojovat. Mám zase smůlu, protože jsem Okona bohužel dotáhl prostě v nedobrém místě. Tady ho nemám kde předjet, tady mě jenom bude brzdit a stát mě drahocenný čas. Teď se musím udržet za ním, připravit si bohatostně z paliva a samozřejmě zase nezvládnou tradičně tuhle zvláčku, ale musím to přesto zkusit. Útok se povedl, útok byl čistý. A teďka stíhací jízda. Jsme na bodech, dámy a pánové, 10. místo. To není vůbec špatné. Po startu z poslední příčky. Ale věřím, že ještě máme na to se vyhoupnout kousek výše. 5 kol do cíle. Uvidíme, jaké bude naše tempo, jak rychle budeme stahovat ten náskok, pokud vůbec budeme. Daniel Ricciardo se svým Renaultem. Na žluté sadě pneumatik přede mnou. 1,9 teď momentálně. Vyždímal jsem, co se dalo. Také se to tam trhá, takže i on by neměl mít DRS-ko. Čili alespoň tohle je dobrá zpráva, ale jak vidíte, stále 1,9. Ale věřím, že v té technické pasáži bych mohl získat, jak když pozor, naopak ztrácím, alespoň podle toho ukazatele. Tak uvidíme, ale vypadá to skutečně, že mi začínají čím dál tím víc ujíždět, i když opticky se mi zase zdá, že je stahuju, takže těžko říct. Ano, skutečně se to navyšuje ten náskok a ti borci přede mnou jedou neuvěřitelným tempem. I na té tvrdší sadě. A zatím jim nestíhám a nezvládám konkurovat. Stát se ještě může všechno. Brzo si všiml, ty vole, to je novinka. Na boxové zíce nám objevili Ameriku. Ano, jsem v top 10, asi už tak 100 let. Teď jsem bohužel udělal stupidní chybu, podřadil jsem až na jedničku. Baterii ždímám, ale mi to prplatne. Tady na rovince jsme snížili na 1,7. Bohužel Sainz tam je před Ricardem, takže si tam darují společně to DRS. A začíná to vypadat téměř beznadějně. Ujíždím Okonovi a tohle mi prplatné, protože jeho týmový kolega jede naprosto vražedným tempem. Z toho asi nic zajímavého nekouká. No tak hoši, bojujte tam vepředu, nebo co?
pro brzdění, vždy mám ty pneumatiky. No myslím si, že mít Racing Point ve skutečnosti takovouto výhodu čerstvých měkkých pneumatik. Že by možná stahoval rychleji za této situace. Ale daří se nakonec, nakonec se to daří, přibližuju se. Ale musím pošetřit tu baterii, pokud máme mít šanci na úspěch pomaličko polehoučku, dámy a pánové. 1,4, ale už budeme bez paliva a samozřejmě také bez baterie. Teďka musím pošetřit na lín. Tady by mi to mělo sedět ještě lépe, než jim si myslím. Tady bych mohl něco získat, naopak tady ztrácím, zase to je strašně zvláštní. Jako oni mají mnohem lepší přilná voz na těch tvrdších. Teď to tam ale Ricardo vysklouzlo. Pojďme na ně. To je ten problém, že oni spolu vůbec nebojují, takže tam prostě mohou jet naplno. A ještě kromě vedoucího ve skupince mají DRS-ko. A tady jsem špatně podřadil, protože jsem mačkal asi 10 tlačítek najednou, jak jsem zapínal všechny možné baterie, DRS-ka, ERS-ka, všechno možné palivo. A špatně jsem zařadil. Tady je můžu stáhnout té poslední zatáčce. Teda té poslední. Té technické zatáčce. Pojďme na to. Bohatá směs, overtake režim, alespoň na chviličku, sekunda, nejsem ještě v DRSku, jsme před posledním kole. Pokud bych se dostal do DRS dosahu do posledního kola, ještě tam je určitá naděje. Pojď. Nekecej teď o pneumatikách. Vždy máme to naplno. All in jdeme. Tady jsem musel zvolnit, tam jsem šel příliš brzo na plyn. Věřil jsem těm pneumatikám více, že budou mít lepší přilná voz, že mi tam zvládnou podržet, ale bohužel bych vyjel mimo. Nicméně už jsem v dosahu. Už jsem v dosahu DRS-ka. A to je právě teď zapnuto. To by mi mělo pomoci se dotáhnout. Zkusíme zabrzdit co nejpozději. Probrzdím, ale dotáhnu se do té skupinky, alespoň si zabojujeme v posledním kole. Teď opět to tam smyklo s Ricardem. Špatně projetá ta poslední šikana, to bude pravděpodobně klíč, tady jsem bohužel potřeboval vyjet co nejblíže za ním a to se nestalo, mám sice 4 desetiny ztrátu, ale to je příliš, tam ten závěr prostě neumím. Ještě Sainz bojuje s Norrisem, ti by tam mohli něco také spáchat, nějakou prasárnu, která by mi mohla pomoci, ale ty pneumatiky už vůbec nedrží, ty pneumatiky jsem prostě sežvíkal a už nedrží. Tady myslím, že je po mé jakékoliv výhodě, kterou jsem měl. Pojďme. Ne, jsem daleko. Bohatá směs, overtake režim, DRS-ko, ale tady ta DRS rovinka je strašně. A tady, jak vidíte, jsem strašně blízko. Ještě jedno kolo jsem potřeboval, už mi ty pneumatiky kloužou strašně. Ještě možná tady do té šikany, když... Ne. Ta rovinka, ta šachovnicová vlajka tady myslím poměrně brzy, tady kdybych vyjel sebe lípe z té zatáčky, tak tady nemám šanci zautočit. Aktivuju vše, co mám. Ricardo je také v moci DRS-ka, blížím se, měl jsem lepší výjezd té zatáčky, ale bohužel to nebude na útok a končíme tuto velkou cenu.
na chvíli na 20. místě a v zápětí na 10. místě, to nevím, co byl za bug, to jsem viděl poprvé. Něco takového. A stáváme se jezdcem dne, takže myslím, že máme splněno. Já jsem říkal, že cíl by bylo dostat se na body. Dostal jsem se na bod v jednotném čísle. Tuhle tak upřímně nemám rád, takže... Lewis Hamilton tedy vítězí. Ale z posledního místa na bod, OK. Těžko říct, jestli kdybych začal nejprve na té červené, jestli bych se tam dokázal prokousat jakoby výše. Jenomže zase bych potom neměl vůbec dobré tempo v tom zbytku závodu. Já myslím, že jsme to zvolili dobře, že jsme na těch žlutých udělali, co se dalo. A na té červené potom následně také, dá se říct, já myslím, že může panovat spokojenost. Může panovat spokojenost. Někteří tenhle challenge jakoby z posledního místa dělají jakoby tak, že dají proti sobě 0% umělou inteligenci, ale to zas mi připadá strašně lehké, takže nějaká ta výzva to přece jen musí být, nejenom to prokousávání se tím polem, ale ta obtížnost nějaká by tam měla být. Hamilton tedy vítězí před Verstappenem a Bottasem, tak uvidíme, jestli se něco podobného odehraje i ve skutečné velké ceně Španělska. 4. a 5. místo Ferrari, nevím, Leclerc ještě možná, ten prostě z toho ždíme, co se dá, ale Vettel na 5. místě, toho tam asi moc neuvidíme. A tady vidíte i zbývající výsledky, no a jeden odstoupivší jezdec, Daniel Kvyat. No a dámy a pánové, to bychom měli. Dnešní video je u konce, dnešní výzva dopadla, alespoň v mých očích, OK. Takový mírný nadprůměr. Nejsem z toho úplně nadšený, z toho výsledku, ale nejsem určitě ani zklamán. Tady ještě jednou. Ten šílený útok Russella, který tam předjel několik vozů na vnitřku do té jedničky, vůbec se toho nebál a zvládl to ale bravurně, to je třeba říct. No, je to talent, to jen co je pravda. Každopádně, při pohledu na zbytek tady jízdy v prvním kole se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. Samozřejmě v téhle minisérii a budu určitě pokračovat, ne asi úplně před každým závodem, před každou reálnou velkou cenou, jednou za čas si to dáme, občas to prostřídáme něčím jiným, nějakou jinou výzvou, nějakým jiným videem, samozřejmě můžete dát vědět také vaše názory, co byste si třeba přáli vidět, co byste chtěli vyzkoušet, nebo mi dát nějaký tip na nějakou výzvu, která by mohla být zajímavá, kterou bych mohl zkusit. Každopádně vám děkuji. Děkuji vám za pozornost. Určitě omrkněte i mou kariéru za Škoda F1 tým v My Team modu F1 2020. Je to naprostá parada, absolutně si to užívám. I když mě F1 baví už roky, co se týče jakoby F1 her od Codemasters, poté co převzali tu licenci, tak prostě ten My Team mod, to je pro mě jeden z nejlepších přídavků a novinek ve hře za poslední roky a je to prostě můj šálek kávy. Teď už ale mlčím, loučím se, mějte se krásně a brzy zase naviděnou, naslyšenou.